Když jsem začal vařit, no. Já vlastně od malička, od 5-6 let, jsem už fakt vařil. První, co si pamatuju, bylo třeba kuře na citronu, co jsem dělal s mámou. Pak jsme to hned vyhodili, šlo to jako do záchodu, protože se to nedali jíst, bylo to kyselý příšerně. A nikdy v životě jsem nic jiného nechtěl dělat než kuchaře. Moje kuchyně je jako víno. Je pestrá, je silná a v každém krásném víně najdete různé chutě a každý tam může cítit něco jiného. Moje máma byla výborná, nebo je výborná kuchařka, takže když vařila nedělní oběd, tak si pamatuju, že všude vonělo máslo, když se smažily řízky. Ten vztah té rodiny nebyl profesionální, protože moje máma ani můj táta nejsou kuchaři, ale byl dobrý, kladný vztah k jídlu. Takže jsem začal studovat obor kuchař a praxi jsem měl v hotelu Ambassador. A docela tam bylo dobrý učňovský středisko, který tenkrát vedl Mr. Pan Vinch, což je takový můj otec, takový guru, který mě vůbec k tomu přivedl. Si myslím, že už věděl od začátku, že mám trošku talent pro to, abych byl někdy jednou do budoucna kuchař. A když jsem se vyučil v hotelu Ambassador, tak říkám, potřebuji do ciziny, potřebuji se něco naučit. Když jsem přijel do Švýcarska, tak jsem vůbec neuměl ani slovo německy. Ty začátky tam, to bylo pro mě úplný peklo, že jsem šel domů a normálně jsem říkal, jestli i hned se neseberu a nepojedu zpátky do Prahy k mamince a hned budu tady vařit v nějaký restauraci. Takže pro mě těch půl roku bylo to opravdu očistec, protože jsem byl pořád jenom sám. Honza byl vždycky svůj, vlastně rukopis Honzovy kuchyně kopíruje jeho osobnost, jeho povahu. Znám kuchaře, který opravdu s příchodem do práce oblíknul ten rondon a jsou z nich hovada, hulváti, nebo generálové, nebo naopak submisivní lidi a odchodem z práce se zase změní přijatelného člověka. To Honza Punčokář jako není, Honza myslím, jako, že si svoji osobnost zachovává furt jaksi, jako ve stejných intencích. Ale stěžujou si jako holky, že jako tady u tebe se nenajedí, protože nemáš těstovinový salát, jo? No tak nemám prostě, no. Prostě já ho dělat nebudu, jako to. Budu dělat to, co chutná mě. On je básník přes pánve. Teda myslím přes ty kuchyňský pánve. Když vy si čichnete, zatočíte burgundským vínem, tak tam cítíte plně tóny másla, tóny úplně vypražených toastů. Když dáte třeba jenom mořský jazyk, který dáte do tenký plátky brioche, upečete ho na másle a dáte k tomu dobrou omáčku z toho burgundského a teď jíte to jídlo a zapijete to tím montrachetem. To je největší slast, kterou můžete vůbec v ústech mít. Když chcete být kuchař, tak začínáte na polívkách, na omáčkách a postupem se dostáváte někam a pro mě tam cílová meta je holub. Máme královského holuba, kterýho vozíme Sanju z Francie. On je význačný tím, že má obrovský velký prso. Vím, že to zní trošku divně, jako bavit se o holubovi jako o ženě, ale je to prostě krásný maso. Takže vyndáte ty obrovský prsa, lehce je nasolíte a při nízké teplotě je udíme. Tohle jídlo je pro mě opravdu harmonie chutí, jak já to mám rád. Myslím si, že bych to přirovnal k něčemu, když posloucháte špičkovou hudbu a doposlechnete si ji a musíte si ji dát ještě jednou a ještě jednou. A vlastně zjistíte, že hodinu posloucháte jednu a tu samou písničku a pořád vás to neomrzí. Když už si myslíte, že to máte krásně v lajně, máte výborný servis, máte výbornou kuchyni, ty kuchaři vědí, co už přesně mají dělat, a spíš vám jdou na ruku, tak ono se stane to, že po těch letech
třeba 5, 6, vám najednou začnou ty kuchaři odcházet. A vy toho kluka, kterýho si pipláte úplně od malička, vy ho musíte dát pryč. To je jako když vám to dítě jde v 18 svým životem a přijde nový kluk, který zase nic neumí a vy znovu musíte krůček po krůčku z něj udělat toho kuchaře, který ve vašich očích bude ten nejlepší. Když to řeknu z té stránky jako lidský, tak je jeden z nejhodnějších lidí, co jsem zatím potkal. Ale zároveň jako funguje takový ten cukrabič, bych řekl. No. Že zároveň umí i jako zařvát, hodit zpátky jídlo, když je to nedochucený, je dodělaný a tak dále. No. Tady teda si myslím, že jsme se sešli jako dobrý tým. Svědčí o tom i to, že spousta lidí tady je vlastně od prvého počátku. Jsou tady kluci 3 roky, 4 roky, 5 let. Takže pro mě ten příběh jako s Honzou Punčuchářem pokračuje dál. Jako syn asi půjdu dál. Má ten talent, že jako rozpozná chutě, umí jídlo, omáčky, jsou to masa, ryby, omáčky, cokoliv, že umí to perfektně vychutit. Teď prakticky jsem tady 5 let v téhle restauraci a teď se mi rodí malý dítě takový. Bude tam další rodina, která se rozroste a budu mít novou restauraci, která je docela jako vtipná tím, že ulice, ve který je u Matěje. U Matěje je jedna. Můj syn se jmenuje Matěj a ta restaurace se bude jmenovat u Matěje. Tam budu dělat česko-rakouskou kuchyni. Obrovsky krásný je to, že před tou restaurací je tam 12 obrovských, krásných, starých kaštanů. A pod těma, když si dáte potom to dobré jídlo, dáte si tam ten táflšpic, zapijete krásně veltlínem, tak se budete cítit jak v nebi. Je tam taková místnost v tom domě, kde se bude vařit přímo před lidma. Takže si to představte, že vy sedíte a hned za váma, metra půl od vás, vám to jídlo připravuje kuchař. A připravuje ho přesně jako ta máma, když vám vaří v kuchyni a vy čekáte jenom, co dostanete. Honzíček před 15 lety a dneska se nezměnil se ani v postavě, pořád je takový kulatý smíšek je to, ale už je to zralý chlap. Patří mezi 3 nejlepší kuchaře v republice, co znám. Nechápu kuchyni, když něco přijde a musíte se číšníka ptat, co to je a jak se to jí. Jo? Proto Honzík nikdy k tomu to nepodlehl. A on když dá na talíř telecí jazyk, tak vidím, že je to telecí jazyk. Jo? Na začátku jsem byl generál, myslel jsem si, že vládnu celému světu a teď už je spíš ze mě takový pudlíček, spíš se cítím jako otec, takže ty kluci, když přijdu do práce, tak mi říkají, jaký mají problémy doma. Já se jim s tím snažím pomoct a z toho generála je fakt malinkatý pudlíček, který jenom občas štěká, jenom občas.